požehnání. Požehnání Boha Všemohoucí, ať se stoupí na všechny učitele a vychovatele. Ať je Bůh naplní pravou moudrostí, všímavostí a láskou k těm, kteří jim budou v tomto školním roce svěření, ať jim žehná. Amen. Požehnání Pana Boha Všemohoucího, ať se stoupí na všechny rodiče. Ať je Bůh obdaří silou a doprovázení svých dětí po cestách dobra, ať jsou plní lásky a pochopení, trpělivosti i pevnosti, ať jim žehná. Amen. Požehnání Pana Boha Všemohoucího, ať se stoupí na všechny děti, ať je naplní radostí z poznávání věcí časných i věčných, ať jim dodá odvahu překonání všech zkoušek, ať je doprovází především v jejich vztazích, ať jim žehná. Vás všechny, ať žehná Všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky.